Tak samozřejmě jsem zklamaný, že jsme prohráli, protože si myslím, že to je zbytečná porážka. Myslím, že to bylo bojovné utkání na těžkém terénu, kdy byly takové pasáže, kdy vždycky byl jeden mančaft o trošku lepší. Hlavně myslím ke konci prvního poločasu nebo v té druhé půlce prvního poločasu. Jsme herně jako soupeře přehrávali, pak zase v úvodu druhé půle si myslím, že začaly dobře Teplice. A víceméně se ukázalo to, že to je asi zápas o jednom gólu, který bohužel my jsme nestřelili, ač si myslím, že jsme z té hry hlavně měli jako víc šancí než soupeř. Tam se to lámalo asi tou šancí toho Tupty vlastně, kdy to vlastně neproměnil sám proti Grigarovi a pak jsme neohlídali bohužel roh, který de facto rozhodl o osudu toho utkání. V tom závěru už jsme hráli vabank a už to bylo spíš nakopávání a o nějaký náhodě a bohužel jsme to ani k tomu vyrovnání se nedostali, takže myslím si, že ta efektivita dneska ten zápas rozhodla, ne, že by Teplice byly lepší, ale prostě jeden gól, hlavně svým důrazem, když jsem to viděl, prostě dali. Díky trenérovi a teď už prostor pro vaše dotazy, kdo začne? Dobrý den, Jirka Frigo Sport. Proč jste zvolil do útoku Galio a co od něj vlastně čekáte, protože jste nepotřeboval, jak to byl první jeho zápas za Ačko, nebo mistrovský zápas? No tak my jsme byli takový složitější situaci s hráčema, protože samozřejmě chyběli nám hráči do obrany, ale měli jsme i pět reprezentantů, kteří byli pryč, Jusuf přijel včera. Věděli jsme, že vlastně Teplice hrajou na tři stopery a uprostřed je silný Tyžany, který je soubojový a vyhovuje mu prostě, když se může s někým přetlačovat a v těch utkáních předtím většinou ty útočníci proti němu se neprosadili, takže jsme zvolili na pohyblivost, na rychlost a proto on hrál na hrotu a chtěli jsme využívat ty prostory, otáhnout si ty krajní z té trojky do line a využívat těch volných prostorů, které tam vznikaly. Potom v těch náběhových situacích jsme věřili tomu, že může mít takovýhle hráč výhodu. Takže myslím si, že první půli to fungovalo velmi dobře a že hrál i Gali velmi dobře. No, bohužel druhý poločas už si myslím, že na to nenavázal, začal trošku odcházet a proto jsme ho museli i střídat. No, tak já si myslím, že je rychlej, pohyblivý, technicky dobře na tom, je schopný jít do kombinace, takže je to mladý 20-letý hráč, nebo 21-letý hráč, který určitě má nějakou budoucnost pro Slovan Liberec.